Pestrý den, krásně nám svítí sluníčko, je celkem teplo, a tak jsem se rozhodla využít tento den, abych vám natočila další video o mých přečtených knížkách. Bude to 5 knížek a já hned začnu tou první. První knížkou je knížka Kdybych tě našla. Já jsem se k této knížce dostala hodně asi nedopatřením. Musím se přiznat, že většinu knížek, které vám dneska budu ukazovat, jsem si půjčila, nebo mi byly půjčené od kamarádky Evy. Popravdě moc jsem do výběru těchto knížek nezasahovala. Ona prostě vzala knížky, asi ty novinky, které měla doma, donesla mě je na přečtení. Já se přiznám, že úplně po každé bych asi nesáhla a dokonce zvažuju, že jednu z těch knížek, které mám, ani číst nebudu, uvidíme. Knížku Kdybych tě našla, bych si určitě nikdy nekoupila, ani bych po ní nesáhla a myslím si, že určitě bych si ji nepůjčila třeba v knihovně, nebo prostě kdybych si i u té kamarádky ty knížky vybírala, tak tuto bych si nevybrala. A popravdě udělala bych dobře. Ta knížka je typicky dívčí román, ale myslím si, že je docela možné, že to nebude ani ty náctileté dívky bavit. Nevím. Mě ta knížka fakt nebavila vůbec. Za mě dostala prostě jednu hvězdičku jenom za to, že prostě se autorka snažila. Já jsem fakt nemohla jinak, je pravda, že nejsem vůbec cílová skupina ani trochu. Ta knížka je pro dívky, ale já si myslím, že spousta knížek, které jsou pro mladé a které mě baví a osloví, takže jenom kvůli tomu, že je to prostě dívčí román, tak to nemusí být hnedka pravidlem, že by se mě neměla líbit. Takže mě osobně teda už odradila ta obálka, ale OK, knížku jsem si přečetla. Za mě je naprosto ztracený čas. Já osobně bych ji nedoporučila ani těm mladým dívkám. Mně ta knížka prostě připadala hodně předvídatelná, hodně klišejní a absolutně nic nového mě nedala. Nijak jsem netoužila znát pokračování toho příběhu. Nic mě nelákalo ani, jak to všechno dopadne. Ta knížka je psaná jakoby v dvou časových linkách a to vlastně v současnosti, kdy mladá dívka Angie, 17 letá, žije jenom s matkou a její otec zemřel ještě než se narodila. Maminka o tom tatínkovi vůbec nemluví, nechce se s Angie podělit o to, co se stalo, o nějaké jejich zážitky z minulosti. Jo, prostě Angie ví jenom naprosto strohé informace a tak nějak si žijí s maminkou v pohodě samozřejmě, ale dojde ten pubertální věk, těch 17 let, Angie začne pátrat a najde fotku, na které je dívka s chlapcem, no a odvodí si z toho, že to je asi její maminka s tatínkem. Začne díky této fotce pátrat, zjistí, že někde je její strýček, který žije a docela je naštvaná na maminku, že jí prostě neřekla, že nějaká rodina vlastně z otcovy strany existuje. Druhá linka je prostě linka právě toho mládí, té maminky, kdy ona se vlastně seznámí s tím otcem a jejich romantický vztah, který skončí tragédií. Ono to takto zní docela pěkně, ale ta knížka jako celkově nebyla až tak, nic tam nebylo překvapivého, nic takového, žádný vzvrat, prostě mě to nebavilo. Možná ten příběh té maminky, jo, to bylo takové pěkné, zamilované, ještě to snad, to bylo lepší na celé té knížce, to se dalo
ale jinak ta knížka byla vlastně, dalo by se říct, hodně těch částí toho příběhu byla podle mě vata, jakoby o ničem. Takže je tam jeden zajímavý moment, ale jenom snad ten jeden, co mě trošičku překvapilo, jinak nic, bohužel. Jako druhou knížku jsem si vzala knížku, kterou mám taky půjčenou, Žena bez minulosti. Tato knížka má úplně strašně slabé hodnocení na databázi knih, takže jsem hodně váhala, jestli ji vůbec číst, jestli s tím ztrácí čas, nebo po té minulé knížce jsem se už bála. Ona opravdu měla snad 47%, když jsem ji brala do ruky, hodně málo. Ale myslím si, že 47% si úplně nezaslouží. Já jsem ji teda dala 3 hvězdičky, ale podle mě ty 3 hvězdičky je vždycky ještě jako dobrá knížka. Není to jako úplně nej, ale 3 hvězdičky není podle mě ještě špatné hodnocení. Ale já mám pocit, že v tom, na té databázi knih právě ty 3 hvězdičky udělají to nižší hodnocení, jak tam není náhodou nějakých 5 nebo 4 hvězdičky, tak už to hodnocení navrch neskočí. Spíš, když se tam objeví nějaká 1 nebo 2, tak to skáče dolů. A myslím si, že ty 4 hvězdičky té knižce asi málo kdo dá, 5 hvězdiček určitě asi nikdo. Já jsem se někde dočetla, že je to prvotina, ta knížka není vůbec špatná, ty 3 hvězdičky si určitě zaslouží, kdyby tam byly půlky, tak 3,5 bych dala. A je to thriller, detektivka, hlavní hrdinka je zde vyšetřovatelka Abigail, která se probudí nebo se probere v domě vedle mrtvé dívky. A když prostě proběhne nějaká rekonvalescence v nemocnici a tak, tak Abigail zjistí, že si vůbec nic nepamatuje. Vůbec nic ze své minulosti si nepamatuje. Nepamatuje si na manžela, nepamatuje si na syna, nepamatuje si na známé, dokonce neví, jaké jídlo jí chutnalo, prostě vůbec nic si nepamatuje. Něco, co zůstává tak nějak v podvědomí, různé věci, které se člověk naučil, tak to tělo si samo vybavuje. Ale její mozek si takto nedokáže dát do souvislosti třeba ani lásku k synovi a prostě jsou to pro ně cizí lidé, o kterých jí řekli, že je to její syn a manžel. A Abigail s tím bojuje a je z toho samozřejmě nešťastná a rozhodne se, že by se jí třeba ta paměť mohla vrátit, kdyby se vrátila k případu, který sledovala nebo vyšetřovala právě v té době, kdy se jí stalo to, že ztratila tu paměť, kdy se jí stala ta nějaká tragédie. Takže se vrátí zpátky k tomu případu, začne ho vyšetřovat. Vlastně tak trochu na vlastní pěst, protože u policie právě kvůli té ztrátě paměti se s ní tak nějak rozloučili, ale přesto tam má pořád třeba dobrou kamarádku, která jí pomáhá. Navíc má, zjistí, že má nějaké kamarády, trošičku jak kdyby z podsvětí z té minulosti. Kamarádi z toho podsvětí, kteří vlastně dneska jsou tak trošičku už na té správné cestě, jí taky pomáhají. Přestože ona si nic nepamatuje, tak dokáže takto navázat, což je docela překvapivé. Pro mě to bylo trošičku malinko nevěrohodné, ale dobře. Připadlo mně, že s ním jakoby navázala nové vztahy a brala je možná jakoby nové přátelé s nějakým pozadím, o kterém úplně nevěděla. No ale z jejich pomocí se jí daří po tom starém jejím případu jít. Daří se vyhledat nebo jít po stopách zmizelé dívky, právě kterou hledala před tou ztrátou paměti a rozkrývá dost složitý zločin. Já bych řekla, že celkově ta knížka je hodně složitá, má celkem dost postav, ta zápletka je složitá, musí se hodně přemýšlet a skončilo to tak, že mi se to tak nelíbilo, jak to skončilo.
Takže myslím, že ten závěr asi té knižce hodně ubírá na hvězdičkách a možná ta složitost toho děje, že ubrala na hvězdičkách. Ale jinak určitě, že 47%, tak to si teda určitě nezaslouží. Ta knižka je dobrá, mohla trošku jinak skončit. Je možné, že bude třeba navazovat, protože to skončilo tak, že by klidně mohla pokračovat ta knížka dál, další zase nějakým příběhem o Abigail a o tom, jak má tu paměť pryč, ale nevím, jo, nevím, jestli bych po další knížce sáhla, mě to jakoby jednou stačilo, na mě to byl sice zajímavý příběh, ale zase tak příběh, bez kterého by se tak trošičku aj minula, jo, takže... Zápletka byla hodně zajímavá, ten příběh je dobře vymýšlený, ale opravdu to chce hodně přemýšlet a některé dialogy a některé části té knížky byly taky zbytečné. Zbytečné, když natahování té knížky. Byl zvláštní ten vztah Abigail s tím manželem a synem, hodně zvláštní, ale to tam určitě jako muselo figurovat, protože že jo, ona měla svůj vlastní život a ten byl potřeba trošičku rozebrat. Ale říkám, ten konec mě zklamal a je to škoda, no. Podle, jako z mého vkusu, jako bych radši to skončilo jinak. Jako další knihu jsem si vzala knížku Suchý hadr na dně mořském. Já už jsem četla knížku, když to tam není, tak to tam nehledej. To byla ale knížka, která byla druhý díl tady této knížky, nebo vlastně následovala po této knížce. V obou knížkách vystupuje stejná hrdinka, ale tato knížka jako časově předchází tam tu knížku. Mně se, když to tam není, tak to tam nehledy líbilo, takže jsem si myslela, nebo předpokládala jsem, že Suchý hadr na dně mořském bude stejně dobrý. Ale mám pocit, že ta druhá knížka je lepší a nevím čím, to je možná tím, že tam už byla ta hrdinka starší a vyzrálejší a trošku víc věděla, co chce. Takže kdybych dostala do rukou první tady tuto knížku, tak bych asi po té další nesáhla. Toto je teda moje knížka, toto není půjčená. Tak jednu jsem do těch půjčených si zařadila svoji vlastní, protože potřebuji svoji knihovnu odčítat trošičku. Mám tam pořád dost nepřečtených knížek. Toto je kratonká knížka, jsou tu krátké kapitoly, je to takové rádoby veselé povídání, odpočinkové povídání. Je zde hlavní hrdinka Anna, která to celé vypráví. Celé vyprávění začíná v 6 letech. Její zážitky z toho dětství, takové, co jí jakoby utkuje, co byly přelomové, jak s rodinou byly nadovolené a tak, co se prostě dělo a celé nás to provází až do jejího věku dospělosti, kdy ona se hledá a chce se nějak odpoutat od rodiny. Mně ta knížka nepřišla tak úplně humorná, musím říct, že já jsem se u ní fakt nezasmála. A na mě to úplně není jednoduché, ty knížky, které jsou jakoby určené, že mají být vtipné, tak jako pro mě to někdy přijde, že ten autor jako zbytečně tlačí na pilu a chce tu knížku za každou cenu humornou. A ne, mně to nepřišlo humorné a popravdě mi to ani nepřišlo překvapivě nějak odpočinkové, protože autorka, jak tu popisuje ty své zážitky, tak mě ta Anna nebyla sympatická až tak, jo. Teď asi možná naštvu všechny, kterým se ta knížka líbila a Aničku měli rádi, tak nevím, jako pro mě, já jsem se na to dívala z pohledu spíš těch jejich rodičů a tak bych nějak řekla, že ona, ta Anna byla asi možná ve věku mojich dětí nebo malinko jakoby starší. Mám pocit, že se tam ještě odvíjí konec doby socialismu, ale nevím, jako mě ona přišla strašně nerozhodná, strašně ublížená, byla hodně jakoby
popisovala, že ty rodiče jako by ubližovali a prostě všechno dělali špatně a prostě ona z toho tak nějak vyšla potom jako rozpolcený člověk, který nevěděl, co dál. Ke konci tu hodně je vyzdvihovaná víra, náboženství, které jí tak nějak mělo pomoci v tom dalším rozhodování a v tom dalším životě. Já jsem to viděla právě že z pohledu toho rodiče a proto mě to tak trochu zlobilo, jako, protože nelíbilo se mně, jak se to všechno tak nějak jakoby háže na tu rodinu, na ty rodiče. Asi se mě to dotklo trošičku osobně, protože můj názor je, že prostě nikdo jsme se neučili být rodičem. Všichni to děláme, jak někdy umíme. Děláme samozřejmě chyby, spoustu chyb. Ty dělali ale i naši rodiče a myslím, že přesto jsme vyrostli v jedince, kteří prostě ví, co chtějí a mám pocit, že ta generace, tak to vlastně generace kdyby mých dětí si s tím životem neví rady, to znamená, že si myslím chvilkama, že jsem taky jako rodič zklamala, ale já jsem prostě samozřejmě se snažila dělat, co jsem mohla a brala jsem samozřejmě model ze své rodiny, od svých rodičů plus samozřejmě to, co jsem si sama v dětství myslela, že je špatně a že bych to měla dělat jinak a to, co mě jak kdyby chybělo v tom dětství a považovala jsem za nějakou nespravedlnost, tak jsem chtěla svým dětem dát. Všichni, když se asi podíváme pospátku, tak najdeme chyby u svých rodičů a ve své výchově svým vlastním ale pohledem, samozřejmě svým subjektivním pohledem a rodiče dělali, co mohli vlastně v jejich pozici, v jejich době, v jejich tenkrát, jaké bylo smýšlení a vůbec, jo. A určitě generace zpátky a zpátky měly to děti daleko těžší a podle mě ze všech vyrostly jako dost kvalitní lidi, kteří prostě dokázali a nějak ten život ukočírovat a udělat třeba pevnou rodinu, vychovat děti a tak, ale mám pocit, že opravdu tady teďka ta generace našich dětí váhá s tím uzavřením rodiny, nemá tak úplně ujasněné, co vlastně od života chtějí, pořád hledají nějaký smysl života a zbytečně se tom utápí. Kdyby prostě žili a tak se v tom nepitvali a prostě něco chtěli od života, šli si zatím. Myslím si, že nejdůležitější je zdravý selský rozum, nechtít od života jako příliš, ale vědět, co od života chceme, na co máme, na co dokážeme dosáhnout a popřípadě se nějak vyrovnat s nějakýma programy, že tak to už to nejde, nebo že to už dál tak to nezvládne třeba tělo, zdravotně, psychicky, finančně. Měli by přemýšlet, vědět, kdy pokračovat a kdy to třeba vzdát a jít jiným směrem, ale ne se pouštět do různých takových záchranných akcí, jako jsou třeba léky, drogy, sebevražda a podobné věci. No. Takže já asi jsem teďka trošku radikální, protože hodně právě tady knížek se zabývá tím, jak ti mladí lidé se prostě pitvají v tom, jak je špatně rodiče vychovali, jaké tam byly zlé věci, jak se to na nich asi podepsalo a ze všeho viní prostě tu výchovu. Přitom věřím tomu, že i lidi, kteří to měli v dětství hodně těžké, tak to můžou dotáhnout daleko a můžou být spokojení a vzít to třeba jinak, jiným směrem a může je to namotivovat zase pozitivně. Záleží opravdu asi, jak to člověk se k tomu postaví, ne v tom prostě hledat jenom ty negativa a vlastně všechno na to svádět, na tu výchovu. Takže mě tato knížka dostala do tady tohoto rozpoložení, já se omlouvám, ale já si to myslím už delší dobu a musela jsem to prostě někdy říct. A teď tu mám další knížku a to je knížka Chůva, kterou mám taky půjčenou od kamarádky. Knížku Chůva bych si já určitě koupila i sama, protože já jsem od autorky už četla nějaké knížky a líbily se mně. A musím říct, že Chůva jednoznačně vede.
Tato knížka byla úžasná, super, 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 5 hvězdiček rozhodně. Ta knížka mě nedala vydechnout, prostě jsem musela číst, a dokud jsem ji nedočetla. Ta knížka je plná zvratů, je napínavá a já jsem jenom lapala po dechu. Hlavní hrdinka, jo, jako dítě zbožňovala svoji chůvu Hanach. Ale v jednom okamžiku se chůva prostě ztratila, zmizela, odešla. Rodiče jí řekli, že prostě chůva se rozhodla odejít, protože malá jo zlobila. Po 30 letech se jo vrací do rodičovského domu, kde žije už jenom její matka, a jo se vrací se svojí dcerkou Ruby, protože jí zemřel manžel a ona se ocitla ve finanční tísni a byla nucena se vrátit do rodičovského domu. Její matka vlastně, její rodiče byli velice bohatí, ale ona s nima neměla dobrý vztah, hlavně s matkou neměla dobrý vztah, a proto vlastně utekla. Jo se snaží s matkou znova navázat nějaký vztah a její dcerka Ruby se s babičkou dokonale zhodné, má babičku hodně ráda. Začínají si tu zvykat, ale v jednoho dne se vydají na plavbu po jezeře, které patří k tomu panství, dalo by se říct, nebo k tomu domu babičky, a jak chtějí vystoupit na nějaký tam ostrůvek, tak najdou lebku a začne vyšetřování. Začne vyšetřování, čí ta lebka je. Kromě toho se zde ještě objevuje další člověk, který všechny šokuje, a jo se musí rozhodnout, jestli věří svojí matce nebo svým vzpomínkám a jak to vlastně všechno bylo, jestli třeba si tu minulost nevybavuje nějak špatně. Ta knížka je napsaná způsobem, že vypráví své pocity právě, jo, své pocity její maminka, a ještě je tu linka z minulosti, která nám vypráví pocity a životní příběh té chůvy, té Hanach, a postupně se nám odkrývá, co se vlastně stalo v té minulosti a jaký to má dopad na současnou situaci v té rodině. A že ten dopad nebyl úplně jednoduchý, nebo že byl přímo kritický, to se dočtete v této knížce. Jako ta knížka je úžasná, musela jsem se hodně soustředit, abych vám neřekla ty hlavní zvraty v té knížce, protože jako to je tak šokující a překvapivé celé, že já jsem to hodně, hodně okleštila, co jsem v té knížce říkala. Nechtěla jsem prostě říct úplně třeba to podezření, kdo by mohl být zavražděný a být v tom jezeře, protože to podezření tady nějaké je, a jestli to podezření je vůbec oprávněné nebo není. A prostě tu knížku já doporučuju, ona je výborně napsaná, hrozně moc dobře se mě četla, a od té autorky já už jsem četla 2 knížky, a ani jedna se k této nemůže vůbec srovnávat, jo. Ty 2 nebyly tak napínavé, měly hluchá místa, a toto ne, toto prostě bylo napsané skvěle, výborný, řekla bych, psychotriller. Já doporučuju. Mně se prostě líbila hrozně moc a tento týden je to nejlepší knížka, kterou jsem teda četla. Jediná asi, která se mě líbila, opravdu čistě, jenom se mě líbila, nemám k ní vůbec žádné výhrady, je srdcová. Musím říct, že všechny postavy mě byly určitým způsobem sympatické, až na jednu, to neprozradím na kterou, na to dojdete sami, ale moc pěkná knížka, moc, nejlepší, ta autorce se povedla. A já ji mám půjčenou od kamarádky a hodně vážně uvažuju, že bych si ji asi koupila a pořídila, protože autorka mě překvapila a jsem nadšená. Opravdu nadšená a doporučuju moc. A jako poslední knížku, tady mám knížku Líbánky. Ta knížka už taky proběhla hodně
jsem mu viděla na Facebooku a na Instagramu a tak různě. Ta knížka má nádhernou obálku, ta obálka tak strašně láká, že kdyby šla někde v knihkupectví, tak by prostě jsem po ní chtěla sáhnout a třeba bych si ani nechtěla číst anotaci. A le, anotace je napsaná takovým způsobem, že je taky hodně lákavá, velice lákavá. Takže obálka i anotace jsou tak lákavé, že nikomu nebude líto si tu knížku koupit, dokud si nepřečtou možná pár komentářů na databázi knih. Libanky se odehrávají na Maledivách. Maledivy jsou úplně nádherné ostrovy, kde bych se sama chtěla ráda podívat, jestli někdy situace dovolí, jestli nás vůbec ještě někdy pustí za hranice. Teď momentálně je ta situace velmi striktní, takže si můžeme jenom o tom číst. Ale musím říct, že tady ty Maledivy nebyly nějak zvlášť vykreslené, což mě teda celkem mrzelo. Aspoň něco tam mohlo být, ale bylo to velice, velice sporadicky a vůbec mě to ty Maledivy nepřipomínalo. Mohlo to být i kdekoliv v letovisku. Je zde prostě popsané luxusní letovisko, kde odlétají na Libanky mladí novomanželé. Přesto ty Libanky nejsou tak dokonalé, jak by se dalo očekávat, že budou. Jednoho dne se Gemma, nevěsta, probudí, nebo novomanželka, a zjistí, že Jim, její manžel, já teď nevím, jestli se tak jmenoval, oni se tak jmenovali podobně, že mě to docela rozčilovalo. Prostě oni se jmenovali tak podobně, ty manželé, že mě to fakt celou dobu úplně mátlo a rozčilovalo a hodně jsem někdy přemýšlela, jestli je to ona nebo on, takže já vám nebudu říkat jména, budu říkat jenom ona a on, to bude asi nejlepší. Takže ona se jednoho dne probudí a zjistí, že manžela nemá, začne ho hledat po celém ostrově, vyhlásí po něm pátrání a její manžel je prostě nezvěstný. A posléze právě obviní tu nevěstu, tu manželku, že se ho zbavila, protože podle všech dostupných informací a důkazů se oni na tom ostrově hádali, hodně hádali, nebyli jako takový šťastný nebo manželský pár, jak by se dalo předpokládat. Všichni toho byli svědky a ona je obviněna z jeho vraždy, přestože se nenašlo jeho tělo. Já vám asi víc neřeknu, protože v té knižce, v té anotaci není nic víc a nechci vás připravit o to překvapení, které třeba je hned po prvních 50 stránkách, takže nebudu říkat, kdo to teprve bude číst, byla by to velká škoda, protože aspoň něco, co na té knižce je dobrého, o to byste přišli. Celá ta knížka byla, dalo by se říct, o ničem. Ten základní příběh by se dal napsat na 100 stránek a byl by třeba zajímavý, ale to ostatní, to je jí pořád přemýšlení, různé psychologické vsuvky, které byly na 100 stran. To mě teda vůbec nebavilo, to je různé kňourání a furt dokola to bylo prostě, mě ta knížka nebavila vůbec, celé mě to lezlo na nervy, konec byl překvapivý, aspoň něco, to jediné asi jo, bylo na mě jako na tom pozitivní pro mě, ale jinak to bylo katastrofa, jedna velká katastrofa, blábolí, nesympatiční hrdinové, dějí, dalo by se říct naprosto o ničem, nechápala jsem vůbec pohnutky nikoho v té knížce, takže já jsem jí dala jenom jednu hvězdičku a to jsem teda moc, moc ráda, že jí mám jenom půjčenou a že ji budu moc vrátit, protože přestože ta obálka je nádherná, tak ten obsah hrůza. Hrůza. Tak to bylo 5 knížek, které jsem přečetla. Bohužel doporučit můžu jenom jednu jedinou, a to tu Chůvu. Tu teda doporučuji opravdu velice, velice moc. Ostatní asi spíše nedoporučuji.
ostatní prostě nečtěte. Pokud je máte, tak samozřejmě jo, nebo... Ale jako za sebe z mého pohledu nedoporučuji, jako špatně se mě to říká, nemám ráda, když až tak se mě knížky nelíbí a musím to tady říct. Popravdě jsem přemýšlela, jestli vůbec některou tady třeba nezmínit a mávnout nad tím rukou a dělat, že jsem vůbec nečetla. Protože já fakt nerada říkám, že se mě ty knížky nelíbily. Moc mě to mrzí, navíc ještě ty knížky jsou půjčené. Nejsem si úplně jistá, jestli Evička ty knížky už četla a teď uslyší moje hodnocení a nevím, jak se k tomu postaví. Možná by bylo lepší, kdyby se na to video nedívala, pokud ty knížky teprve bude číst. Třeba máte jiný názor, pokud jste některou z těch knížek četli a máte jiný názor, napište mě, já budu jenom ráda, když ty knížky u jiných lidí budou oceněny líp než u mě. A pokud jste na databázi knih, tak jim dejte teda to lepší hodnocení, ať se jim třeba zvedne ta karma, protože ty procenta samozřejmě, protože opravdu některé mají hodně nízké. Hlavně ta žena bez minulosti, to mě hodně překvapilo, že má tak nízké hodnocení, zase to si tak úplně nízké nezasloužila. Pokud ji máte, tak tu si samozřejmě přečtěte, ale že bych vás jako posílala, abyste si ji hnedka koupili, to určitě ne. Pokud se dostanete k Chůvě, nebo uvažujete, jestli si ji koupit nebo ne, a líbily se vám ty předchozí knížky, tak tato je mnohem ještě lepší než ty předchozí knížky autorky, nemusíte přemýšlet, tuto doporučuji určitě koupit. Tato se mě líbila, teda aspoň za mě, jo. Takže ti, co mají podobný vkus jako já, tak se o to můžou opřít, o tady to moje jakoby hodnocení. A ti ostatní samozřejmě ne. Vy už si udějte svůj vlastní názor, co mě posloucháte jenom pro zajímavost a pro zábavu a třeba, abyste si porovnali názor. To je taky fajn si porovnat názor s někým jiným a třeba si říct, že nesouhlasíte. Protože samozřejmě, jak všichni říkají, každá knížka má svého čtenáře a to je jenom a jenom dobře, protože by to bylo škoda práce všech, co se na té knižce podíleli od autora až pod knihkupce. Takže jo, jsem šťastná, když se knížky druhým líbí, ale mě by se líbilo víc, kdyby se mě tak dařilo vybírat si jenom ty knížky, které se mě líbí, tak od těch tří hvězdiček nahoru, jo. Ale to se bohužel nedá odhadnout. Ani podle toho, jak se líbí druhým, ani podle anotace, ani podle autora většinou může to být, že se stane i, že i autor, kterého máte oblíbeného, má lepší a horší knížky. Takže tím bych se s vámi chtěla rozloučit. Já doufám, že jsem byla slyšet, protože už je tu docela hluk, je vidět, že všední den je to horší, ale snažím se mluvit hlasitě. A na té zahradě je to fakt jiné a dneska je opravdu krásně, takže se s vámi loučím, užívejte si krásné dny, jarní dny, tak jak to jenom jde, zatím to ještě moc nejde, já vím, ty opatření krizová se zatím ještě rozvolňují velice opatrně, ale radši pomalu, aby se to tak nějak zvládlo, aby jsme prostě neonemocněli. Takže vám přeji pevné zdraví, pevné nervy, hodně pěkných knížek a zase příště naschledanou.